To tam nebo... Ty boty musíš vyndat. Čumáčku. Prosím tě, ještě jednou zapomněla tam ty boty. Chlapci, máte plusový body. Jak pak se vám půjde domů, hoši? Ty se jí mají ve prostředku na tohle zblbě, člověče. To nevím, člověče. Hele, ty budeš zdravá. A mladá. To ne, zdravá jenom. V případě ale, dneska neusne. Co je? Já ti půjčím model. Kolik máš? 43. Jak jsem to zvládnu takhle? Nějakou máš nebo co? Hele, a loviči. To není moje. Koho to je? Ale myslím, že Karla asi. Jo, ona vám to tam naházela? To je hrozná mrcha. To tam šla po druhý Ale to taky holka. dostáčuji po jedný noze normálně. Boj. Já nemůžu, chlapci. Péťo, co tam lovíš? Rybičky? Máte něčí bota, ale moje asi ne. Já jsem měl suchou. Dáme jedna lichá. Máte nějaký blbý barvy k tomu? Já mám odozorný. Čumáčku, co je? Hovno, Velikonoce. Opět Velikonoce. Už to chápu, A proč jelikož jsi to mohla zaplavačný čekat, tak boty, já bych si radši oblík do A akorát teď jsem Já si jsem vzal říkala, ponožky, jako, jak jsem... že si vezmu ráno plavky, víš, a přivítám je v plavkách a pak jsem si říkala, ne, nevezmu. Když máme zaplachtováno přece. Ale ten Milan je fakt takový ksindl, on si to snad Ty jsi odplachtoval. hajzl a tvoje éra skončila. Konec dobrákovství. Člověk svině. A ty se nesměj. Já se nesměju. Pojď do komlu, Mildo. Od té ruky k